Tak díky videu se mi podařilo prodat nemovitost za 7 dnů, což vidím jako obrovský úspěch. A to díky tomu, že jsem mohl oslovit velké množství lidí a ti si vlastně prohlédli tu nemovitost online, aniž aby jsme na nemovitosti byli fyzicky. Můj největší úspěch s videem bylo, že jsem překonal sám sebe, videa točím a díky tomu jsem pronajal již dvě nemovitosti. Jsem natočil sice len dvě videa, ale z toho jedno bylo úspěšné a predané. Teď se mně podařilo udělat velmi zajímavou, pěknou videoprohlídku na pronájem bytu. A dá se říct, že díky tomu videu v podstatě byt byl do 3 dnů rezervovaný a následující den už se podepsali smlouvy. Takže rychlý proces. Videoakademie byly opravdu názorné ukázky, názorné videa, jak vůbec projít celým tím procesem. A druhá věc, která se mi nesmírně líbila, právě to, že je to online a já se k tomu můžu vrátit, kdy já mám čas a kdykoliv. Z Videoakademie online největší zkušenost, co jsem měl, tak vlastně s samotným technickým zabezpečením, technickými prvkami plus psychologiou predaja jako zaujatého zákazníka. Videoakademie online mi nejvíce pomohlo ta komunikace se školitelem i s kolegy na Facebooku a vlastně dodržování těch postupů, které jsme se naučili. Videoakademie online mi nejvíc pomohlo vůbec celé to propojení mezi videem, YouTubem, Googlem, to jsou taková kouzla, která jsem předtím neznala.